Strana 4, plný obdelník, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Pyramidy. O pyramidách víme, že dvě cihličky ve spodu, když je sečteme, tak výsledek napíšeme na cihličku, která leží nad nimi. Dvě a dvě rovná se čtyři. Jo, to je pyramida velká, tak to jdeme na to. Už se těší. Takže tyhle dvě cihličky, jedna a jedna, rovná se dvě a napíšu to na cihličku, která leží nad nimi. Vyměním si pastelku. Teďka sečtu tyhle dvě cihličky, abych mohl napsat semhle sem výsledek. Zase jedna a jedna rovná se dvě. Ještě si vyměním pastelku. Teďka sečtu tyhle ty dvě cihličky, abych mohl výsledek napsat sem. Zase jedna a jedna rovná se dvě. A jdeme do další vrstvy. Vyměním si pastelku a sečtu tyhle ty dvě cihličky, abych mohl výsledek napsat na cihlu, která leží nad nimi. 2 a 2 rovná se 4. A ještě jedna cihlička nám tam chybí vypočítaná. To je výsledek z těchto dvou. 2 a 2 rovná se 4. Pane, jsme postavili pyramidu. Tak a ta vzadu, za, ta je jednoduchá, sečteme 3 a 1 rovná se 4 a napíšeme čtyřku. Rozumíte? Dejte se do toho, zkuste to sami.